Dobrý den, vážení a milí televizní diváci, vítám vás opět u pravidelné relace městské policie. Dne 22. bylo v 18:10 telefonicky oznámeno, že do kancelářských prostor v objektu restaurace Zlatá hvězda se někdo vloupal. Na místě pak bylo zjištěno, že jsou vypáčeny boční dveře kancelářských prostor, kde byla odcizená úlohová bruska. Následně bylo zjištěno, že z fasády budovy byla odcizena i litinová tabulka s popisem historie budovy, jejíž cena byla vyčíslena na 10 000 korun. Jelikož zde vzniklo podezření ze spáchání trestného činu krádeže, byla celá událost předána hlídce Policie České republiky, která činila další opatření. Dne 3.3. bylo ve 14:50 oznámeno občankou města, že její 12-letý syn byl při cestě z náměstí domů zastaven na ulici Oldřicha Helmy chlapcem tmavší pleti, který jej pod pohrůžkou ublížení na zdraví donutil vydat veškeré peníze, když se jednalo o částku 20 korun, a ještě ho přitom přinutil obrátit kapsy, aby se ujistil, že opravdu více peněz nemá. Hlídka na místě zjistila od poškozeného syna oznamovatelky popis mladíka, který se měl pohybovat na zeleném jízdním kole, a následně pak provedla jeho vyhledávání. Po chvíli byl mladík odpovídající popisu spatřen na ulici Karla Čapka, jelikož však nebyl schopen prokázat svou totožnost a byl podezřelý z protiprávního jednání, byl předveden na Policii České republiky Příbor, kde byla činěna další opatření. Tam bylo mimo jiné zjištěno, že mladíkem je 13-letý občan Slovenské republiky, který byl v Příboře na návštěvě u rodiny. Dne 9.3. ve 14:00 přijato oznámení od občanky města, že byla před malou chvilkou okradena v budově domu s pečovatelskou službou na ulici Jičínská, kde probíhal sběr šatstva, takzvaný šatník. Hlídkou pak bylo na místě zjištěno, že ženě při prohlížení zboží někdo z odložené tašky odcizil peněženku, ve které měla finanční hotovost, bankovatní kartu a dámské hodinky. Dále bylo zjištěno, že v době krádeže se v místnosti mimo poškozenou nacházela ještě žena a muž romské národnosti. Po podání vysvětlení prodávající ženy byla díky místním znalostem strážníků zjištěna totožnost obou podezřelých z krádeže. Jelikož se jednalo o podezření ze spáchání trestného činu krádeže, byla celá událost i se získanými informacemi předána Policii České republiky Příbor, která činila další opatření. A na závěr ještě jedna informace. Dne 13.3. proběhla na katastru města ze strany naší městské policie akce pod názvem Mládež a alkohol, a to ve večerních hodinách od 21 do 23 hodin v cirka 20 restauračních či jiných zařízeních, kde je podáván alkohol. Akce byla zaměřena na kontrolu podávání alkoholických nápojů osobám mladším 18 let, což je v rozporu s přestupkovým zákonem, či v případě větší společenské nebezpečnosti trestním zákonem. V jejím průběhu bylo provedeno celkem 10 dechových zkoušek na přítomnost alkoholu v dechu u osob mladších 18 let, přičemž v 5 případech byly tyto zkoušky pozitivní. Prokázány tak byly 2 přestupky na úseku před alkoholismem či jinými toxikovaněmi, za které byly fyzické osoby podávající alkohol vyřešeny na místě v blokovém řízení. Toto je pro dnešek vše, děkuji vám za pozornost a příště naschledanou.